tohto typu, že moja cesta k pitónu. No, ja som mal najdlhšiu cestu, ostatní mali kratšie cesty, ale boli to hlavne bývalí študenti tých škôl. Takže tie deti vidia, že keď budeš niečo robiť v tomto smere, tak sa veľmi dobre uplatníš. Všetci robia v známych firmách v Žiline, v Bratislave, z Prahy sme mali chalana a tak. No, ale podstatou boli potom ďalší deň, workshopy. Prvý deň boli len tie prednášky, no a potom sme skúsili tak voľne podiskutovať s tými študentami aj s organizátormi. Druhý deň, workshopy, no, myslím si, že každý si prišiel na svoje. Ono to bolo, koľko sa dalo. Majú tam tri počítačové triedy, takže tri workshopy bežali súčasne. O tých ostatných neviem veľa povedať. Jeden bol zaujímavý, pretože to bolo mapy v Pythone a v mojom obľúbenom Jupyter notebooku a analýza dát a zobrazovanie tých dát na mape a všeličo takéhoto typu. No, keďže dobre je, aby si to tie deti mohli vyskúšať a nezávisle od toho, aký majú operačný systém, akú verziu Pythonu, moduly majú nainštalované, či nemajú, tak toto tu stále funguje. Aj teraz si to môžete vyskúšať. A ak pôjdete na port 8000, na InviMath, to je taký projekt, Invisible Mathematics, urobiť neviditeľné v matematike viditeľné. No, to nie je len o matike, nebojte sa. invimath.frička.uniza.sk 8000, tam uvidíte vzorové notebooky, niektoré, čo som robil len tak pre seba a niektoré, čo sme aj s tými deťmi, aj oni kreslili a bolo to skrátka zaujímavé. No, takže niečo podobné skúste aj inde urobiť, budete mať podporu od pitoniakov slovenských STI. Ďakujeme, Spy. Bude robiť svoju úlohu. Dobre, ďakujeme. Jelikož vy nevidíte, co já mačkám, tak tady je vidět, že teďka mačkám velký, že mačkám velký F na klávesnici, co píše malý F. A záležitost vždycky, a když mačkám velký F, tak to vypadá tak, že je shift a velký F. Prostě je to přesně to, co mačkám na klávesnici. Tak já docela hodně používám Bash a potřebuju v tom různě skákat a dělat různé věci. A proto jsem se naučil nějaký klávesový zkratky. Všechny tyhle věci, co budeme dělat, tak jsou z nastavení set minus o Emacs, že jsou to Emacsový zkratky, což jsem nevěděl, bych věděl, jak se naučím ty Vimovský, ale to ukážem úplně na konci. Tak docela nejlepší zkratka je Ctrl A, používáte třeba Cisco nebo tak, tak Home End, jo, ekvivalentní Ctrl A, E, skáče na začátek a na konec. Takže tady můžete přidat hash, tady můžete přidat taky třeba hash, jo, to celá fajn, takhle se dá skákat na začátek, na konec, to je jednoduchý. Alt B a Alt F umí skákat po slovech. Někdy to můžete maličko ochcat a použít XEC CTRL šipka, který skáče po slovech. Jo, to vám funguje i jinde než v Bashi. Když píšete mail v Thunderbirdu mým neoblíbeným, tak to vám taky bude takhle hopsat. Jo, po slovech. To je docela fajn. Když už hopsáte po slovech, bylo by hezký umět jedno slovo smazat. Tak CTRL dvojitý V vám smaže jedno slovo. Od pozice kurzoru do začátku předcházejícího slova to smaže. Někdy chcete smazat něco do konce řádku, tak to je CTRL K, smaže do konce, a někdy chcete smazat něco do začátku, tak dáte CTRL U a on to smaže do začátku. To je docela fajn. Takhle se dá v tom terminálu docela slušně pohybovat. Třeba v těch X-kách funguje CTRL Backspace, to smaže jedno slovo. No, control backspace, no. Takže takhle se dá docela dobře fungovat. Existují tady tak nějaký další zkratky, třeba for i in, teď bych něco chtěl psát, nechci to psát v terminálu, napíšu ctrl x, ctrl e a ten aktuální řádek se veme
a otevře se v editoru, který je nastavený v proměnný editor. Jo, šelovský proměnný editor. Já tam mám Vim, takže se mi to otevře ve Vimu. Já tady teďka můžu spokojeně dopsat hvězdíčka, do dan, málo matečka, echo dolar i, shift z, tohle, shift z, a mám to, ten edit, to, co je v té co je v tom temp fileu, se otevře nějaký temp file, kde se to vyplní, můžu si to třeba uložit, můžu s tím dělat, co chci, potom, když ten Vim zavřu, tak se mi to spustí v terminálu, to, co jsem měl v tom Vimu. Ta zkrátka je CTRL-X, CTRL-E, CTRL-X, CTRL-E. Takže to je taková docela fajn zkrátka. A jelikož někdo by mohl říct, že to je takový divný, tak existuje něco, co se jmenuje set-ovi, a teď tohle všechno přestane fungovat, a jsme v insert režimu Vimu, takže dám Escape, Shift, I a píšu na začátek. Dám Escape, Shift, A, píšu na konec. Jo, dám B, skáču po slovech. V. Jo, chci smazat dvě slova, tak napíšu 2DV. Smazal jsem dvě slova na řádce. Takže tady tohle, chci smazat dokonce, dám velký D. Ale tak dlouho používám ty Emacsové zkratky, že se nedokážu na ty Vimovský prostě zvyknout. Je to smutný, je to tak. Když se chcete vrátit zpátky, MACS, foj, tak jsme tady zase a můžeme dělat nějaké věci. A už já to nebudu úplně protahovat, jenom ukážu ještě dvě věci, které mi přijdu jako úplně fakt super a dává smysl používat. Je to u nahrazování, určitě všichni znáte druhý nejlepší editor na světě, a to je Set, a to maličko zvětším. A určitě tam všichni znáte náhrady. A prostě všichni z nějakého zvláštního důvodu tady píšou nahrať A za B všude. Jo? A když chcete nahrazovat cesty, tak musíte všechny ty věci backslashovat, protože tam ty lomena slouží jako oddělovače pro ten regulární výraz a pro tu náhradu. Oni tam nemusí být, můžou tam být třeba středníky, může tam být cokoliv. Nepište tam lomena, pište tam středníky, pište tam cokoliv, co není S, ani G, ani to, co používáte v tom regulárním výrazu nebo v té náhradě. Klidně pipy tam můžete mít. Je to hustý a ještě si ušetříte pak spoustu práce. Tak, a druhá věc s nahrazováním, když máte nějakou proměnou, třeba A v ní něco je, a chcete v ní něco nahradit, tak nemusíte volat pipou set, něco tam echo, něco tam dělat ošklivýho, a můžete použít něco z beše, a to je A, lomeno, lomeno, B, to nebyl úplně dobrý příklad, to nevadí. Tak, tady tohle to zajistí, že když expanduje v nějakém kroku zpracování toho beše to Ačko, tak místo něj naexpanduje to, že za všechny Ačka vymění za malý Bčka, proměnný A. No, takže to první je název proměnný, potom je, že všechny výskyty toho Ačka nahradím za Bčko. Kdybych chtěl jenom první, tak tam to lomeno dám jenom jedno. Takže to je další věc, když potřebujete něco v nějaký proměnný úpravě, tak to nemusíte volat C, tam mít další podproces, další proces a řešit tyhle věci. A ještě mě napadla jedna pěkná věc, která není moc známá. Když budu chtít třeba vyměnit Ačka za Bčka v nějakém slově, jo, tak tady můžu, jo, to je pravda, možná bych mohl víc přemýšlet a dělat si. Aspoň jsem si to zapamatoval, je to náhodná věta, je pravda. Jo, tak takhle můžete, nemusíte dělat echo, něco, pipa, ale tady tohle je v rámci jednoho procesu, to přesměrování funguje v tom shellu. Ty tři menšítka se jmenuje here string a jedno slovo, co tam je v uvozovkách, nebo ty úzovky jsou tam proto, aby to bylo jedno slovo, takže když do toho dáte proměnou, tak ušetříte všechny ty echa, pipa něco, když to máte milionkrát, tak máte tam o milion méně procesů. Je to docela fajn. Jediný, co tam nejde rozumně udělat, je třeba, když počítáte hash, tak napíšete echo minus n, tím se tam nedá ten poslední enter a spočítáte tu hash správně, toho, co počítáte, tady ten enter tam vždycky je a nedaří se mi ho zbavit. Ani s kolegou Bařinkou nemůžeme přijít na to, jak se ho zbavit nějak rozumně, takže používat pouze v případě, že tam ten enter na konci chcete. Tak to byl takový rychlej výlet do Tajubeše. Přijďte na Linux Days, máme tam shell porno, takový hashtag na Twitteru, kde se rozebírají takovýhle divné věci z Beše.
Tak díky za pozornost a přijďte na party do Progress Baru. Ahojte, ja som Adam. Bol som tu naposledy v tejto miestnosti, keď som nespravil skúšku z matematiky, takže troška som z toho taký roztrasený, ale teraz som tu úplne z iného dôvodu. Nemám žiaden papier, žiadnu kalkulačku, tak je to fajn. A nič vám neukážem, také vizuálne, ale poprosím vás, aby ste si niečo predstavili. Predstavte si, že prídete do nového mesta a chcete ísť niekam, ja neviem, hromadnou dopravou sa dopraviť do centra, na zmrzlinu, na pivo, alebo chcete ísť len na nákup, tak prvé, čo v dnešnej dobe spravíme, je, že sadnem si za počítač a pozriem si na Google, že a tu je zastávka niekde. Potom znova sadnem si a pozerám, že a tu niekde sú potraviny. Dobre, tam trafím, zaklapnem notebook a vyletím vonku a už približne viem, kde som. Viem sa zorientovať. No a teraz vás poprosím, aby ste si predstavili, že nemáte takúto pomôcku. Nemôžete si to predstaviť. Nemôžete sa zorientovať týmto spôsobom. A čo spravíme? Základ je, že stavíme na toho dobrodruha v sebe a vyrazíme vonku a stratíme sa, alebo máme nejaký orientačný zmysel. My sa práve tomuto snažíme predísť, aby ľudia, ktorí pracujú kdesi ďaleko, konkrétne Lekári bez hraníc, v úplne neznámom prostredí, aby keď tam prídu, aby neboli vystavení tomu šoku, aby neboli v neznámom prostredí, ktorom sa nedokážu zorientovať, ale aby aspoň približne vedeli, kde čo je, kde sú budovy, ktorým smerom vedú tie cesty, či to je to do konkrétneho mesta, alebo je to jednoducho len cesta k mostu. Takže preto vznikol celý projekt, ktorý dneska už sa nazýva Missing Maps a jeho účelom je na základe požiadavky Lekárov bez hraníc vytvoriť také mapové podklady, aby na základe nich vedeli fungovať, aby vedeli fungovať kdekoľvek prídu. Približne to funguje tak, že dajme tomu niekde v krajine tretieho sveta dôjde ku nejakému nešťastiu, dajme tomu zemetrasenie, musia tam prísť tí Lekári bez hraníc a teraz potrebujú vedieť, aký rozsah malo to zemetrasenie, kde všade boli budovy z tých ruín, či tam boli už aj predtým ruiny, alebo to je teraz novinka, to je z toho zemetrasenia. To je taký troška príklad. A preto pošlu požiadavku práve konkrétne tomu zoskupeniu ľudí okolo tých missing maps a oni to vyšlu ostatným dobrovoľníkom a na webe sa vám zobrazí požiadavka na konkrétnu oblasť. Prosím, pozrite sa na to na základe leteckých snímok, porovnajte, či tam boli niekedy budovy a keď hej, tak ich zakreslite, odošlite. Validátor sa na to pozrie, áno, sedí to, dobre, a lekári už vedia približne, alebo zachranári, po prípade niekto, kto distribuuje materiál alebo potraviny, tak už vie, že či tam má ísť, alebo či je to tým smerom zbytočné. Takže robí sa to viacerými formami, môžete to robiť doma, sám, môžete to robiť na základe aplikácie MapSwipe na mobile, hoci kedy, keď čakáte na autobus. Alebo ešte je tu ďalšia forma, je tu forma mapatónov, kedy sa viacero ľudí zíde, treba nám jedine miestnosť, nejaké pripojenie na net a ľudia si prinesú svoje notebooky. Krátkým školením za pomoci vizuálnych materiálov im ukážeme, ako sa to robí, ako sa to spraví správne, ako celý proces prebieha a hlavne im povieme, ktorú oblasť je aktuálne nutné robiť. Ak by ste sa pozreli na stránku dneska, tak je tam nejaká Nigéria, je tam niečo. No, myslím, že tá Nigéria je tam asi najviac. A potom sa tí ľudia pustia do práce, zmapujú. V priebehu hodinky a pol sa dá spraviť celkom pekný pľac tohto tej krajiny. Namapovať tak, aby to niekomu pomohlo. Takže tak. A tento môj krátky vstup má slúžiť hlavne tomu, aby som vás informoval o tejto možnosti a poprosil, ak niekto má nejaké vedomosti o priestoroch alebo chcel by sa zúčastniť takéhoto mapatónu, tak kľudne ste si možno všimli takého nenápadného pána s foťákom, čo tu behá celý deň, túto Milo, takže za ním stačí prísť, kedykoľvek ho klepnúť po ramene, Milo, počúvaj, mám nejaký nápad, kde by sme mohli spraviť mapatón v nejakom peknom meste alebo máme nejakú miestnosť alebo poznám ľudí, ktorí by sa chceli takéhoto niečoho zapojiť.
tak kľudne za ním alebo za mnou, po prípade za kolegom Pravdom, tak budeme radi akýmkoľvek podnetom a akékoľvek spolupráci. To je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý den, já se jmenuji Ondřej Caletka. Omlouvám se, ale nemluvím slovensky dobře, takže ospravedlňujem se a budem ďalej pokračovat v češtině. Snad mi budete rozumět, opačně by to bylo horší. Já bych vám tady chtěl povědět něco, do čeho mě Hory navrtal úplně strašně rychle, a to je tak, že on řekl, že vlastně je tady nějaký problém s tou místní Wi-Fi infrastrukturou, který se teda podařilo vyřešit těsně před tou akcí, a na vymyslené náhradní řešení, že od sdružení CZNIC zapůjčil tyhle ty routery Turis Omnia, které CZNIC vyrábí, možná jste o nich už slyšeli, mají takové cool feature, jako že třeba ty letky se dají zhasnout, takže vás noci neruší, to je úplně jako nejlepší vlastnost toho routeru. Hned potom teda, že ty letky jsou barevné, takže když jsme u toho, tak tady třeba Marek Galinský se strašně bavil dopoledne tím, že se dají měnit barvičky těch routerů. Ale nevím, jestli jsme ve správné místnosti, jsme? F1, je to F1? Jo, power. Aha, já jsem tam, tak když dáme all, tak to bude trošku zábavnější, teď je třeba červené celé. Jo, tak, no a když už jsme teda měli ty routery naložené a připravené všecko, tak jsme vymysleli náhradní program, a to ten, že tady bude teda, že tam na to zprovozníme IPv6 only síť. To znamená, že možná jste si všimli, že tady jsou dvě Wi-Fi sítě, je tady ta oficiální, OSS Weekend je provozovaná z té oficiální infrastruktury, a pak je tady ta neoficiální, kterou jsme sem dovezli a která je z těchto routerů, jsou tady celkem tři. Jeden je v zákulisí, dělá ten hlavní router, a pak jsou tady dva routery právě, které jsou vlastně jenom hloupá APčka, jedno v téhle místnosti, druhé v té druhé místnosti. Jak jsme sem dotáhli IPv6, to je zajímavá otázka, místní síť má pouze IPv4, takže jsme použili nějaký tunel a tím tunelem se sem teda táhne IPv6 z VPS Free, je to služba, kterou teďka aktuálně u VPS Free.cz se snažím nějak dávat dohromady, takže zatím není veřejná, je to takový pilotní provoz. No a použili jsme tedy tyhle routery k tomu, že máte k dispozici vlastně síť, která je IPv6 only. Je to taková demonstrace toho, jak to taky může fungovat, protože všichni, nebo často máte pocit, že vlastně dneska celý internet je IPv4 a že maximálně můžete mít nějaký dual stack, kdy máte IPv4 a vedle ní IPv6, ale jako IPv6 only přece na IPv6 není spousta obsahu, to by přece nefungovalo. Tak já jsem tady dneska celý den připojený na IPv6 only a funguje mi v zásadě všechno, proto bych byl rád, jestli s tím zvlášť nemáte nějakou zkušenost. Mimochodem, kdo máte z vás doma IPv6? Výborně, asi tři. Tak to je celkem dobré. Pokud s IPv6 nemáte nějakou zkušenost, vyzkoušejte tady, protože samozřejmě v té IPv6 je, abych vám teda úplně nelhal, tak ona v ní je přechodový mechanismus, který se jmenuje NAT64, ten přechodový mechanismus se stará o to, že vám simuluje, že v rámci té IPv6 sítě existuje úplně celý internet, včetně toho IPv4 internetu. Takže v případě, že přistupujete na něco, co má třeba jenom IPv4 adresu, namátkou třeba twitter.com, nebo třeba sms.ka, když jsme tady ve Slovensku, dokonce tady to rozšíření vám ukazuje, že to je IPv4, protože ukazuje čtyřku, ale pozná, že to je ta IPv6-ková adresa přeložená do čtyřky. Takže funguje v zásadě všechno, ale přesto jsou tam drobnosti, které nefungují. A bylo by dobré, když takové drobnosti, které nefungují, odhalíte, tak abyste se zkusili je napravit. Jo. Zase namátkou, když tady kliknete na akci a kliknete na progress bar, tak v tuhle chvíli by se vám objevilo, že stránka neexistuje. A to proto, že v progress baru sice mají IPv6 DNS, ale ta IPv6 adresa nefunguje. Na normálním připojení si toho nevšimnete, protože IPv6 provoz, jaksi když vám nefunguje, tak ten prohlížeč automaticky velmi rychle přepne na IPv4. Pokud IPv4 nemáte, nemá kam přepnout a prostě to nefunguje. Proč to teďka funguje? Protože jsem založil speciální workaround a zařídil jsem, aby ta stránka se tvářila, že ten IPv6 záznam nemá, když je nefunkční. Takže tohle, jo, a když nějakou webovou stránku náhodou máte a máte třeba doma jenom IPv4 připojení a rádi byste věděli, jak to může fungovat, doporučuji vaším pozornosti nástroj, který se jmenuje NAT64CZEC, najdete ho pod tímhletím názvem, dvě instalace, ta funkční aktuálně je .go6lab.si, a na téhleté stránce zadáte jakoukoliv URL a tenhle nástroj se na tu URL podívá ze třech stanic. Podívá se na ní ze stanice, která je IPv4 only,
podívá se na ní ze stanice, která je IPv6 only, to je taková, která vůbec nemá přístup k IPv4, a pak se za ní podívá ze sítě nad 6.4, což je ta síť, kterou třeba tady máte. A tady třeba vidíte ten progress bar a vidíte, jak prostě to rozbití IPv6 záznamu se projeví, že ta stránka je krásně viditelná na IPv4, ale už není viditelná na IPv6 only, a co je horší, není viditelná ani na té nad 6.4 síti. Proti tomu, když to srovnáme s nějakou jinou stránkou, říkali jsme třeba Sme.sk, tak tady napíšeme takhle Sme.sk a během chvilky se vlastně provede test, který zase otestuje, jakým způsobem taková stránka, vidíte, že to je stránka, která nemá nasazené IPv6, a pravděpodobně to ale nebude ničemu vadit, protože to v té síti nad 64 se zobrazí plnohodnotně. Ano, teď se právě pingá čtyřková, šestková, není co pingat, protože tam nic není. A teď se vyrobí ty náhledy. To je asi tak všechno k tomuhle tomu Lightning Talku. Pokud máte nějaké dotazy ohledně IPv6, ohledně Turisu Omnie či čehokoliv podobného, tak se mě klidně zeptejte, kdykoliv mě tady někde odchytíte, a to je asi tak všechno. Děkuju.